Kdo chce, ten může přemýšlet, však ne každý jeho se chytí, že je to návod praktický a asi platí navždycky. Rozumě má širší užití. Jenže pořád někde něco vázlo, jak umím se vymlouvat, já kdybych mohl, tak já bych rád, jenže už jsme dál zvyklí na zem, ale a lhát a rád se, i když se to nedá.